březnu letošního roku si připomínáme 30. výročí oficiální registrace dětské misie v tehdejším Československu. To je jistě dobrý důvod nejen k tomu, abychom se ohlédli zpět, ale také si připomněli, že historie dětské misie na našem území je mnohem starší. Psal se rok 1947. Bylo krátce po válce a tehdy desetiletá organizace Child Evangelism Fellowship, dětská misie, vyslala do Evropy prvních 5 misionářů, aby v cílových zemích započali misijní práci mezi dětmi. Jedna z misionářek, Mildred Dropová, zamířila do Československa, do země, odkud pocházeli její rodiče. Potýkala se s jazykem a kulturou, ale její zápal pro evangelium otevíral srdce křesťanů a také mnoha dětí. Ukazovala, jak s dětmi pracovat, jak je vést ke Kristu, a také přivezla pomůcky, které v naší zemi dosud nebyly. Knížku beze slov a barevné postavičky na flanelové tabuli, takzvaný flanelograf. Během pouhých 2 let Mildred vykonala veliký kus práce. Navázala kontakty, z boží milosti získala mnoho dětí pro Krista, ale stačila se také zamilovat a provdat za československého občana Lubomíra Loutského. V roce 1949 byla přítomnost a činnost americké misionářky pro komunistickou vládu nadále neúnosná. Mildred Dropa Loutsky byla vypovězena ze země. Její manžel za dramatických okolností ilegálně překročil hranici, aby ji následoval. Po šťastném zhledání v německém táboře pro uprchlíky oba odcestovali do Ameriky. V 60. letech se politická situace v Československu začala uvolňovat a Mildred leželo na srdci dílo, které před lety v Československu započala. Kontaktovala pracovnici dětské misie ve Vídni, Trudy Kulmanovou, s žádostí, zda by nemohla něco udělat pro věřící a zejména pro děti v Československu. Trudy hledala možnosti, jak za hranice dovést tolik potřebnou literaturu, pomůcky a předat ověřené metody práce s dětmi, které stejně jako dospělí a bez ohledu na režim v zemi potřebují být vedeny k Ježíši Kristu. V roce 1968 dostali křesťané v Československu pozvání na 2-týdenní kurz dětské misie v rakouském Salzerbádu. Mnozí z asi 80 účastníků na to dodnes vzpomínají jako na zásadní milník v jejich duchovním životě a službě. O rok později, v období nastupující normalizace, se několika odvážným křesťanům podařilo realizovat těžko představitelnou myšlenku. Zorganizovali podobné týdenní školení na našem území, v hotelu Rudá hvězda v Hrubé vodě na Olomoucku. Velkou zásluhu na tom měli bratr farář Stanislav Kačmarčik a bratr Daniel Coufal. Není bez zajímavosti, že budova hotelu tehdy patřila Sboru národní bezpečnosti a konalo se v ní mnoho politických školení. Zájem o kurz byl tak velký, že asi 150 účastníků muselo být rozděleno a místo jednoho kurzu se ve 2 týdnech po sobě konaly kurzy 2. Komunita křesťanů, kteří v době normalizace v Československu pracovali s dětmi, měla 3 důležité styčné body. Tím prvním byl modlitební zápas za děti. Na památném kurzu v Salzerbádu byli účastníci vyzváni k pravidelným modlitbám za spasení dětí v Československu a mnozí z účastníků tyto modlitby vysílali k Bohu po desítky následujících let. Na druhém místě to byla literatura a pomůcky, které byly z velké části ilegálně dováženy, zejména ze zahraničních skladů dětské misie. Stálou boží ochranu při skladování, třídění a distribuci těchto materiálů zakoušeli bratr kazatel Jan Valeš, manželé Blaškovi z Horky nad Moravou, manželé Valachovi na Těšínském Slezsku a mnozí další. V neposlední řadě byla pro pracovníky s dětmi velmi důležitá společná celostátní setkání. Ta se každý rok na podzim konala v Praze pod hlavičkou Kostnické jednoty. Na těchto setkáních pracovníci s dětmi získávali nové kontakty a vědomosti, společně se modlili,
Vyměňovali si a předávali vše, co bylo potřebné k duchovnímu vyučování dětí. Texty lekcí, flanelografy a písně. V organizačním výboru byli mezi jinými bratr Daniel Coufal, sestra Irena Zemanová a za kostnickou jednotu sestra Věroslava Šímová. Významnou osobností, která již od 60. let minulého století formovala generaci učitelů v Československu, byl tehdejší evropský ředitel dětské misie Samuel Doherty, kterému všichni důvěrně říkali strýček Sam. Dokázal strhnout svou odvahou, osobitým humorem, ale především zápalem pro evangelium, který byl silně nakažlivý. Mnoho křesťanů dodnes vzpomíná na vzácné chvíle s ním, zejména na kurzech a při četných návštěvách sborů v Československu nebo také v Polsku, kde byla situace křesťanů o poznání svobodnější. Po sametové revoluci se otevřela cesta k oficiální registraci poboček dětské misie v zemích východní Evropy. V Československu se tak stalo 7. března roku 1991. Prvními národními řediteli byli jmenováni manželé Josef a Ljubica Kováčovi a s ohledem na jejich tehdejší působiště se sídelním městem dětské misie stala Bratislava. Po rozdělení Československa se o blahodárný rozvoj české pobočky se sídlem v Příboře zasloužili Libuše a František Pavelkovi, kteří jako národní ředitelé odvedli obrovský kus práce na rozvoji a propagaci služby dětské misie. Neocenitelnou pomocí jim byla další z řady amerických misionářek vídeňské centrály dětské misie Marta Heidinger, která se za tímto účelem přestěhovala do České republiky. Chtěli bychom ze srdce poděkovat Bohu za všechny, které si povolal a předivným způsobem použil k tomu, aby mnohé děti prostřednictvím služby a materiálů dětské misie slyšely srozumitelným způsobem pozvání ke Spasiteli a které byly věrně vyučovány z Božího slova. Jména mnohých věrných a obětavých Božích spolupracovníků v tomto krátkém dokumentu nezazněla, ale Bůh o nich ví.